Rudo, tak velmi důležitý zápas, jak se zdá, jste zvládli výborně, 3-0, hladké vítězství, co ty na to? No tak jako zdánlivě to může vypadat, že to bylo 3-0, že to bylo jednoduché, ale vůbec ne. My jsme se sami dostávali pod tlak, protože jsme měli v prvním poločase 4 snad vyložené šance a my prostě ten gól teďkom se nám těžce dává, zaplať pamu jsme dali do kabiny a možná ten zápas se tím rozhodl, že oni to museli trošku otevřít a pak v té druhé půlce jsme měli taky, si myslím, návrh a byli jsme lepší a měli jsme víc šancí. Dali jsme 2 góly k těm, co jsme dali v prvním počase, 1-3-0, zaplať pambu. Myslím si, že strašně důležitý, jak po psychické stránce, tak po tom, že jsme vykročili za tou záchranou, si myslím, a teď můžeme být trošku klidnější, jedeme do Ostravy a můžeme už konečně venku něco udělat, nebo měli bychom, protože ještě jsme nic neuhráli a myslím si, že teď je ta vhodná příležitost na to, aby jsme to zase přerušili. Klíčová možná pro vývoj toho zápasu byla ta situace před druhým gólem. Jak ty si to viděl? Já si myslím, že asi oni chtěli rychle rozehrát, trefili našeho hráče. Trenér, rozhodčí to pustil, ten to chytl do ruky. Myslím si, že to je jeho blbost. My jsme toho využili a někdy rozhoduje prostě chytrost a my jsme v této situaci byli chytřejší, proto jsme dali gol. Už jsi o tom mluvil, že jste mohli být v klidu daleko dřív, protože to byl chvílema festival zahozených šancí. Hlavně v první půli tam byly možná 3-4 tutovky. Čím to je podle tebe? Trošku i tam chyběla taková, větší klid tam chyběl, možná zbrklost místy? No, já si myslím, že u těch hráčů, co se tam dostali, že si myslím, že to je trošku i zkušenostma. Já věřím tomu, že se u toho u nich bude zlepšovat, protože byl tam Ferda několikrát, že ho se tam dostal do šance a já jak říkám, no, prostě to je sbírání zkušeností, odehraný zápasy, tohle pak v této situaci se zachová jinak, samozřejmě klidněji. Podle mě tyhle situace svádí k tomu, já jsem taky zažil, že člověk už si myslí, že to je v síti a trošku to v hlavě podcení. A najednou je překvapený, že to letí třeba 2 metry nad a je to metr od branky. Že? Co by se řekl výkonu k Příbrami? Možná se čekalo, že bude hrát líp, přece jenom těch šancí tam moc neměli. Měli náznaky, šance přišly až ve druhé půli? No, paradoxně ve druhé půli, když jsme měli kontrolovat my hru, ale z nepochopitelného důvodu jsme přestali hrát a oni toho využili. Ale jak říkám, byl to hodně náročný zápas, i když se to tak nezdá podle toho výsledku. My jsme potřebovali vyhrát, to se nám podařilo a nějaké hodnocení, to si necháme, to důkladnější si necháme do kabiny a uvidíme, s čím trenér přijde.